Tak já vás vítám zpátky po obědové pauze. Doufám, že jste se všichni dobře najedli a že jste se posílili na naší odpolední část, která bude v duchu vzdělávání. Já mám velkou radost, že můžu začít tenhle panel tím, že pozvu na pódium Eudice a Rickyho Orovy z jeruzalémské Sudbury školy, kteří s námi pozdílí to, jak se vzdělává u nich a co nám je velkou inspirací. Tak prosím. Let's talk about how learning happens in the school. Before we talk about that, I just want to Pojďme si say, popovídat o tom, jak se odehrává učení v naší škole, ale předtím, než s tím začneme, I think we have to look at what's relevant, what is relevant learning in the world that we live in today. tak si pojďme říct, proč je relevantní učení ve světě, ve kterém právě žijeme. When we opened our school in 2002, we had no computers. Když jsme otevřeli školu v roce 2002, tak jsme neměli počítače And very big cell phones. a měli jsme obrovské telefony mobilní. And we didn't imagine that the world was going to change as fast as it did. A my jsme si ani nedokázali představit, že by se svět tak rychle změnil, jako to udělal. The Center for Futuristic Thought at Tel Aviv University. Aha, The Center for Futuristic Thought. Čili Centrum pro myšlenky budoucnosti v Tel Avivu Did research. Udělalo průzkum. And they say that 60 to 80% Říkají, že od 60 do 80% of the children that are in school now dětí, které jsou momentálně ve školách, are going to work at jobs that do not exist at this moment. budou pracovat v zaměstnáních, která dnes ještě neexistují. So how do you prepare for such a world if a student of mine who now makes a lot of money developing different applications for cell phones? Takže jak budou děti fungovat v takovém světě, ve kterém už dnes jenom tím, že vytvoří nějakou aplikaci a jsou schopni tím vydělávat miliony? If he would have told me in 2008, listen, I'm going to be working at this job and I'm going to be making more money with no degree. A kdyby mi v roce 2008 řekli, hele, já budu dělat v takovémhle odvětví a budu vydělávat obrovské peníze. And it's going to be on my smartphone and I can work from anywhere in the world. A budu pracovat na svém mobilním telefonu a bude to moci být od jakéhokoliv koutu světa. So I wouldn't have believed them. Vůbec bych jim nevěřila. So I think what we're talking about and what this same center says that what the current workplace asks for. A já věřím tomu, co říká tedy to Centrum pro myšlenky budoucnosti, že vlastně to, co říká, že platí. And they claim that the public schools do not succeed in this area. A říká, že ty veřejné školy vlastně nedosahují těch kvalit a vlastně nejsou úspěšné v téhle oblasti. They want workers who can who can initiate. Chtějí pracovníky, kteří můžou začít od začátku. Who can do project management and collaborative work. Kteří budou dělat projektovou práci a spolupracovat na projektech. Good communication skills. Aby měli dobré komunikační schopnosti. Analytic thinking. What? Analytical thinking. Analytické myšlení. Knowledge of technology. A budou znát samozřejmě technologie. And yeah, they need to know how to read. A prostě budou vědět, jak být, jak existovat. Reading still is needed, even though now there's technology that helps with that. Budou vědět, jak číst, tedy budou umět číst, protože čtení i v dnešní době přes všechny ty vymoženosti, které máme, stále potřebujeme. So self-directed education, I think, has a lot of relevance, and self-management has a lot of relevance for preparing children for the world that we live in, to work in the world that we live in. Sebeřízené vzdělávání má obrovský význam ve světě, ve kterém momentálně žijeme. Okay, so how does self-directed look?
how to set the How does self-directed education tak look? jak to funguje, jak funguje sebeřízené vzdělávání. So I have here Peter, who is a graduate of our school. Tady máme Petra, který je náš absolvent z naší školy. And when he was in 4th grade, he wanted to learn English. A když byl ve 4. třídě, tak se chtěl naučit anglicky. And then he talks to me about how he wants to learn English. A vysvětloval mi, jak by se chtěl naučit anglicky. We have a conversation. Tak jsme konverzovali. Why do you want to learn English? Proč se chceš naučit anglicky? Why is it important to you? Proč je to pro tebe důležité? How do you want to learn? Jak se to chceš naučit? You know, you can learn by yourself. Víš, že se to můžeš naučit sám? So he took a book Tak si vzal knížku in English v angličtině and started reading it. a začal číst. The book was written by Sigmund Freud. Ta kniha byla napsána Sigmundem Freudem. And that's what he chose to be his first A book of English. to byla první jeho kniha v angličtině, kterou si vybral. I was there to help answer questions. I was able to help him. Aha. A Yeah. já jsem mu byla schopná pomoct s nějakými otázkami a odpověďmi. It was very exciting to watch. A bylo to skvělé a pozorovat to. And I think that this is what happens when a student comes to me and says they want to learn English. A to je, myslím, přesně to, co se děje. Když studenti za mnou přijdou a řeknou, chtěl bych se učit anglicky, Why? říkám, proč? Because my parents want me to. Protože moji rodiče chtějí, abych se učil anglicky. I say to them, that's not such a good reason. Říkám, no to není moc dobrý důvod. Like, you have to want to. Zkus si na to odpovědět ty sám. So sometimes they'll say, no, I really want to learn. I really want to learn Dobrý, English. tak já se opravdu chci sám naučit, jo, anglicky není to. And then they set a time with me, Tak pak se na chvilku posadí se mnou, povídáme si asi. and then they don't show up. A pak už se ale neukážou. So I say, I think you don't really want to learn English. Mně se zdá, že ty se opravdu nechceš naučit anglicky. Maybe you just Říkám want já. to spend time with me, hang out with me, maybe, Možná, že chceš jenom trávit čas se mnou, co? you know? No, Ne. I really want to learn English. Já jsem se opravdu chci naučit anglicky. And sometimes this goes on, it's like a dance. A to, co se děje, občas vypadá takový trošku tanec. It could go on for a couple of years. A může se to dít klidně několik let. And I find that process of them figuring out how to learn and what's right for them is very important. A já zjišťuju, že ten proces o tom, jak se učit a jak to dělat a to, že to trvá, je velmi důležitý. So, I had a student who sat with me for 2 years to learn English. Studenta, s kterým jsem seděla 2 roky, aby se učil anglicky. And then he said, help me, pak remind me. Pak řekl, pomoz mi, dej mi něco, poskytni mi něco. Okay, I'll remind you in the morning. Dobře, tak já ti to připomenu ráno. He doesn't show up. Už se neukázal. He said, why don't you remind me an hour before? Proč si mě to nepřipomněla o hodinu dřív? He doesn't show up. Zase se neukázal. So this went on for 2 years until he finally got to the point where he felt that he could commit to learning English. A tohle se dělo pravidelně 2 roky, dokud on nepochopil, že se opravdu může a jak připojit k té angličtině. I had lots of meetings with his parents, Měla jsem spoustu setkání s jeho rodiči, complaining about why I will not teach him English. a kde jsem si stěžovala, proč ho nebudu učit anglicky. And that was part of the process too. The parents were complaining, or you The were... parents were Sorry, complaining, takže why don't you teach my son a English? rodiče si stěžovali, proč ho neučím anglicky. So the idea is that we want the children to be the managers, like Čili in education. To, co se snažíme, je, abychom z dětí udělali manažery. Ty, kteří řídí. It's like project management, Je to jako kdyby si řídili vlastní projekt. like they're going to have in the future. Jo? Co se stane v budoucnu? So then the other idea is that we want children to follow their interests. Chceme, a ta druhá myšlenka je, že chceme, aby děti následovali svůj zájem. And this is where the most exciting learning takes place.
A to je moment, při kterém se děje to nejzajímavější z učení. So we have a group of 10, 11, 12, 13-year-olds that wanted to make a play. Tak máme skupinku 10, 11, 12, 13 letých dětí, které chtějí hrát. First, they had to come to school meeting and make a suggestion that there'll be the organization that makes plays, the Play Corporation. Play Corporation. Play Corporation. Takže nejprve přijdou na kruh a prohlásí, že chtějí vytvořit play, ale theater play, you mean, yeah? Yes. Že chtějí vytvořit, že chtějí hrát tedy divadlo a že chtějí vytvořit korporaci, divadelní korporaci. They had to make a proposal to the school meeting A musí to navrhnout na školním zasedání. in writing, the written proposal. Aha, musí to být psaný návrh. And then they had to make a founding group, like our school. They made a founding group for the theater corporation. Aha, a pak musí založit ještě jakoby zakladatelský klub pro vznik téhle korporace divadelní. We had elections Pak máme volby for who would be in charge. o tom, kdo bude to mít na starost. 2 10-year-old girls made a very passionate speech about why they should be chosen. 2 desetileté holčičky pronesou velmi plamennou řeč o tom, proč by chtěli být zvoleny do té korporace. Their dreams of bringing theater to everyone in the school. Takže jejich sny se vystaví takhle všem v té škole. They were elected. A They were elected. byli zvoleny. And then they had to choose a play. A pak musí vybrat hru, kterou So we decided to do favorite children's books. Favorite children's books. Rozhodli jsme se zinscenovat známé dětské knihy. So for 1 month, everybody brought in their favorite children's stories. For 1 month. Čili měsíc trvalo, kdy děti snášely ty jejich nejoblíbenější příběhy. Everyone presented their favorite story and said, this is why we should do a play about this book. A každé z dětí přinášelo ten příběh a prezentovalo ho, to znamená, dělalo mu promo, a tak, aby ten jeho příběh zvítězil. Big promo. And they said, it's got many characters. Říkali ku příkladu, má tolik postav. It has a good message. Tenhle má skvělý příběh, nebo zprávu, poselství. It's not too long. Tenhle zase není tak dlouhý. And then we voted. We had one pile of the rejects. Tak pak jsme volili a měli jsme na jedné hromadě všechny odmítnuté. One pile of maybe. Na další hromadě byly ty, které možná využijeme. And one pile that was the most popular. A na poslední hromádce jsme měli ty nejoblíbenější. This whole process took 2 months from Celý ten beginning to proces end. trval 2 měsíce. And we haven't even started having rehearsals. A to jsme ještě vůbec nic neskoušeli, nenacvičovali. And then an 11-year-old girl says she wants to be the director. A pak se ozvala 11letá holčička a řekla, já chci být ředitelka. Even for me, I was not sure. Dokonce i já jsem si nebyla jistá. She organized rehearsals. Zorganizovala nácvik. Nebo She rewrote the text with 2 of the other kids. She rewrote the text. Přepisovala texty s dalšími 2 děvčaty. And we made costumes and we made the setting. Vyráběli jsme propriety a kostýmy. And then we had the play. A pak jsme konečně měli hru. 6 months later. O 6 měsíců později. And they learned a lot of patience, they learned a lot of planning, they Naučili se learned tím a lot of spoustu communication, trpělivosti, plánování, komunikace. they learned about literature, Naučili se něco o literatuře. and that's how real learning takes place. I would That's say how- real learning takes place. Tak se uděje to opravdové učení. I think that the most important thing is that we never want to have coercion, forced learning. Coercion. What's forced? Forced. Čili nechceme nikdy na ně vyvíjet tlak a něco jim jakoby podstrkávat, jo? Tlačit na ně. Yeah. And we never had an agenda. A nikdy nemáme ani jakoby agendu, podle které se řídíme. And I think that, sometimes the kids will come up to me
and they'll say, I'm so bored, can't you make me? Can't you make me learn? Can't you teach me anyway? A někdy přijdou děti a říkají, a tlačí na mě, říkají, já jsem tak znuděný, prosím tě, vymysli mi něco, nemůžeš mi pro mě něco udělat, co bych dělal? And I say, no, it's not that easy. To není tak jednoduché. So what I want to say in summary, and Ricky will talk about the staff, is I think the hardest thing for us to explain to people who our heads know about regular education, the real learning takes place in managing, organizing, deciding, making decisions, seeing something through from beginning. I'm not sure. No. The real education that we give is not about math or English. Opravdové učení opravdu nespočívá v tom, jestli se učíme matematiku nebo angličtinu. It's teaching people how to organize themselves. Ale je to, jak když učíme děti a lidi, manage their jak lives, se organizovat svůj život, manage their lives, communicate a komunikovat their needs, své and potřeby. it's very powerful. A je to velmi mocné. I've got that. Is that my time limit? I did it? Did I go over? No. You didn't go over, but you didn't leave me time. I didn't go over. To, co vy nevidíte, No, I don't need that. tak Ricky mu zbývá 1 minuta, tady se ukazuje na... That is a miracle. Tak to je zázrak, říká. We're having a marital spat. We're having a marital discussion. Marital. Aha, že potom si budou promluví jako manželé, teda. Jako. Okay, I'm going to start talking, but I just want to say for the record. Takže začnu mluvit, ale jenom ještě mimo záznam. That in the last play I was the chicken. Že v poslední hře jsem byl kuře. Okay. So with staff, we often get asked the question, you get paid for your job, right? You get what? Paid for your job. Čili další věc je, že často dostáváme otázku, a vy za to dostáváte peníze? And then the next question is, so what the hell do you do? Říkáte, do prdele, co to děláte jako? So I just want to briefly discuss what the role of the staff person is. What the role of the staff person. Takže rád bych promluvil o té roli toho zaměstnance. There is a feeling that in a Sudbury school that the staff member, when it comes to content, is very passive. Existuje taková obecná představa, že pokud se jedná o zaměstnance v Sudbury School, jsou velmi pasivní. Okay, that's not true. Což není pravda. We're actually active in an authentic way. Jsme vlastně aktivní velmi autentickým způsobem. We have opinions and we argue with students on a regular basis. Diskutujeme se studenty. While we respect and empathize with them as well. Zatímco je respektujeme a s některými třeba i souhlasíme nebo jsme na jejich straně. It's important to note that when we hire new staff, we always ask, what can you bring to the school? Čili pokaždé, když přijímáme dalšího zaměstnance, tak se vždycky ptáme, a co přinesete do školy? What content do you know? Jaký obsah, co sebou přinášíte, co dokážete? And what bureaucratic abilities, administrative abilities do you have? A jaké administrativní nebo byrokratické záležitosti sebou přinášíte? And all the students very quickly learn that Eudice, for instance, knows English. Takže všichni studenti se velmi záhy dozví, že Eudice například umí anglicky. And Ricky knows history. A že Ricky umí něco z historie. And another person knows science. A další, že zase umí něco o vědách a matematice. So in a sense, we actually offer these things to the students on a fairly active basis. Takže vlastně to nabízíme ty naše věci, ten náš na velmi aktivní úrovni. We also organize spaces in the school. Areas. Aha. My taky organizujeme, uspořádáváme prostory v naší škole.
So we have art and music rooms, Máme hudební a výtvarnou výchovu, nebo místnost pro hudební a výtvarnou výchovu, technology rooms, místnost pro technologie and school areas, like outdoor areas. a další prostory, které jsou třeba mimo školu, tedy ty venkovní. So by being active in the physical space, Čili tím, jak jsme aktivní v tom fyzickém prostoru, we create behavioral reality. tím produkujeme realitu chování, behavioral reality. Jo? One last story, a quick story, Poslední krátký příběh. is we have a weekly meeting like all the democratic schools do. Máme samozřejmě každotýdenní schůzi, jako všechny demokratické školy. Ours is very short, only 3 hours long. Ta je velmi krátká, trvá pouze 3 hodiny. No, not the staff meeting, the actual weekly meeting. The students once asked me, do you have to go to the staff? Do you have to go to the weekly meeting? A studenti se mi často ptají, musíte tam chodit na tyhle ty setkání, na tyhle ty porady? Do you like the weekly meeting? Do you what? Like it. Do you like, líbí se vám to? Máte to rádi? I said to them, I don't like it at all. Já to nemám vůbec rád. It's 3 hours long. To trvá 3 hodiny. And then they say, so why do you go? Tak proč tam chodíte? And I said, because it's important. Protože je to důležité. And that's why I go. So that's what the staff does. We do the important things in this school. A proto já tam chodím a je to důležité i pro ty zaměstnance být tam. Jsou tyhle Thank you very much. důležité.